Papat. Já nejdu papat. Ale Lilinka jde papat. Lilinka má hlad. To víte, tvým cestákům hrabe úplně nejvíc. Jakože tam nemáš right now. Jak je right now? Puste Tokyo Hotel, vole. Já nevím, to ještě nenahráli? Asi. I want to be your Hej, toto je úplně cestička na někoho znásilnit, fakt. Drží, jo. No máš hezký zadek, máš, no. Sprintuje, hele. Myslím, že bych tě dohnala, kdybych tě chtěla znásilnit. Myslím, že bys mě nedohnala. Ona jak chytne, tak Prý to bychom jenom stáli, vole, a pak kde je. Na Lordech jsem si měřila čas za dlouho doběhnout za branám. Byla jsem tam za 10 sekund. Dobře, ty, pojď si plácnout. Au! teď to bolí mory kopové. Hey, sugar baby. Bye. Hej, ošukáme medvěda. Jdi do něho. Nahraj mě. No drž to, prostě to jenom drž. And now, fucking bear. Opět upírá. No ne. Já už jsem upír, já už jsem slečna Alice Kalenová. Wow. Ty pičo. Ty blíka. No jo, teď je fotbal. Protože to je ská dobré, jako. A tak to nejde. Ne, to není tektonik. Já se nikdy nebudu vdávat. Já jo. Já ne. Já se Ty taky ne. Víte, koho bych si na akceně vzala? Taky? Ano. Počkej, nevím. S Bylinkou by se zaregistrovala. Já bych si Ne, vzala. Bylinku bych si nevzala. Bylem. Bylinka má lámu. Ale já myslím Bylinku Bianku Gaulic. Jo. Bianku Blink. Byla bych si vzala a poslala Monice svatební oznámení. Ono to jezdí. Ono to jezdí. Víte, koho bych si vzala já? Hej, víte, co já jsem... Kdyby nebyla zadaná, tak jedině bohyni hudby, paní Tariu Turunen. Ježíš, to je strašná píča. To budu brát, že jsi to neřekla. A budu to brát jako momentální zkrát. Jinak už teď bys byla mrtvá. Čuchlí, Tak jsem přišla o sex. Jo. Žádný sex nebude. Sakra. A ty něco říkej na to ženskou, co tam zpívá živýho v tom. Takže já jsem píča, ne? A ne? Hej, počkej, tam si vytáhnu. Já mám chuť papat. Ale já musím rozměnit ty love, ty vole. Hej, ty furt natáčíš? Budeme natáčet jak mekači, jdeme dolů. Tak jo, no. Násilníme nějakou prodavačku. Ne, tady máš hnusný helmuty. No, potom jste dali, kurva. Vlastní helmuty. Moje sexy fot. No, ta nejde strašně, ještě se nejde vidět. Prvá jste... Ty love, a pak mě když tak vrátíš, jako jasné, Fabio. A můžeš Si půjčit 10 korun? 10 korun, jo. si počít 100? Co? Nenavratně, ale. To by asi nešlo. Umíš si mít na ruku. Hej, nemusíš pořád dál zabírat mě, my jsme všichni úplně zlaklí. Ještě počkej, ještě tu máš 10 korun. A 10 korun ti dám. To by si to skvěle neskývá. To rozmazlo. Kašlí na to. Prostě ale tak na jedné straně to mít budeš a na druhé ne? Jasně, že? Férka. Počkej, ale já bych měla